co nám řeknete? Já jsem zvědav, proč si nosil v sobotu tu naftu do tý čekárny, ani a dělal se tam ty bohinky. To mi řekni ty. Já jsem tam žádnou naftu nosil. Co to povídáš? Cože? Mám jít k vám se zeptat, táty. Co to povídáš? To mi řekni ty.